Jsem mi krašel do Diablo, jak jsme... Ne, dobrý, mám tady chat, je vidět na streamu. Ne. Už jo, tak to je dobrý. Mám úplně plný inventář, kamaráde. Tak, level 6, Steragdari character. Našel jsem nějakou velkou dvouručku, ale... Přestali jsme u tady stýkat scény, ne? Kde přijde osamělý poustevník do své chalupy a ptá se, kdo to je v mém krybu. Jonher, dík za 5 měsíců, Navrosík za 3, El Rodriguez, dík za 2 kilečka, si majitelem top dono package. Is anyone here? Anybody here? Healer tool. Když jsem bral ty HPčka, že? What are you hiding back here? Short fangs, young, freshly turned. To dabuje Vin Diesel. Further south than the others. They're spreading. Už se šíří. Tak, teďko přijde na pokec. Kvina to pustilo do hry a po minutě měl error a musel čekat další hodinu. Jo jo. Teď si představ, jestli tyhle třeba streamer jako Asmongold, který i když to streamoval na altu, tak na to měl 90 tisíc lidí. Kdyby to streamoval na main účtu, tak to má třeba 150 lidí. Představ si, že máš 150 tisíc lidí. To jsou máš tisíce dolarů každou prostě hodinu, co to streamuješ.
A v moment, ty vole, lidi to crashne. Ne kvůli tvýmu netu, ne kvůli tvýmu kompu, ale kvůli tomu serveru. Ty musíš hodinu čekat. To bolí, no. Then at least have the decency to join me for supper. I'm bloody hungry. I'm bloody hungry, fucking cunt. That's quite the story. Kamo, oni ho otrávili a on pije další pivo, to je idiot. I wish it wasn't true, but it is. Why did I have that vision? Thank those friendly villagers. They gave you the blood of Lilith. The blood of a demon? Not just any demon. The daughter of hatred. The mother of sanctuary. Sanctuary is svět diabla. She was banished ages ago. But this world is her creation. It was prophesied she would come back. What does she want? That's the question. Sanctuary has always been trapped amid the eternal conflict. Hail to the king, baby. A war between angels and demons. But Lilith serves neither side. She has her own plans for us. And me? Am I corrupted? This is corrupted politic. But you two share a connection. What will you do about it? Use it. Find out what she's after. Good. Then we're in this together. Rest while you can. Dík, že ses vrátil, bráško menší než přisi borec, cením tě. If we can't stop Lilith, we'll all be damned. Jo, ale počkat, moment, ty vole, finální boss prostě bude Lilith. Kamo, ale tu chvíli se to už nemá molovat Diablo, ne? Kde je boss Diablo? Tak, musím se dostat do Kyova Shadu. Svobě, dík za kiláše, děkuji, kamaráde. Díky za tvoje kiláško. Samé dík za 11 měsíců, John Hare, dík za 5. Už to tady roztálo. The Eastern Pass. Jo. Se vrátil zpátky k té smash abilitě, který mi přijde zatím nejlepší. Miluju ji. Plus ještě spin to win, pokud je hodně nemáků okolo. My bags are full. Cože? To mě posere, já mám plno. Dobrý, okej, okay, takže budu lootovat, jenom když mi padne něco modrýho. Mně přijde, že ta beta bude jenom tato sněžná oblast. Je to možný, ale jakoby na to, že maximální level je 25, takže by tam měl být dost dungeon. Ty si tady vždycky procházíš, ne? Takový ambientík tady. V klídečku si šlapeš, jo. Hudbička do toho hraje. Sníh tady padá, křupe. A pak prostě to začneš bušit, to jsou vždycky takový skurvený rány do těch frajerů. Můžeš to i přiblížit na max detaily. Abych vše vytězil, jako Iron Chunk. My burden is too great. OK, dobře, potřebuji to vyházet. Nepotřebuju useless. Bullshit. Tak, beru jenom modrý věci nyní. Málo místa. Co ti jebe, plus 15 damage? Folení dostávají bídu jako prase. Měl bych to dát do svojí fofrtašky. Měl bych to umístit do fofrtašky 2.0. Tu kdyby měl tenhle ten cápek, tak je vyřešeno. Helmička modrá, už nějakou mám. Ooo, to je hezká. Če, tak já si myslíte, že bude část, která mně přijde. Co je za hru, proč to pohled ze zhora, komu se může být takový gameplay? Aaaaaa, už jsou zpátky! No to je jenom trolil určitě, on to psal ironicky. Chat, co mi padne jako první legendárka? Bude to helma, bude to armor, budou to chrániče na ruce, budou to kalhoty, bude to
noha, bude to zbraň. Kdyby to byla zbraň, tak bych byl moc šťastný. Tato následující část, PPL. Jaká následující část? Padne ti useless helma. Padne mi helma legendární, která bude mít bonus k magii, když hraju za Barbara. No ten on je oživuje. To je nekonečná farma expu. Aha, z nich expu nejsou. Šaman! Červený kruhy jsou healy, to jsou heal potky, no. Neberu šedý sračky teďko, mám plno. Ještě nám teleport do města, neberu šedý kalhoty. Proč Melicharovi padnul luk, tak mi řekni, že ti nepadne zbraň. Melicharovi padnul luk. Legendární luk. Je to jako Diablo 2 na steroidech, brutal, je to hudba perfect, background postavy vynikající, gameplay a grafa super. Zní se mi to líbí, ale já nejsem hráč Diabla, takže já jsem jednoduchý na oslnění, protože jsem Norman, chápeš? Já jsem vyloženě Diablo Norman. Jsem hrál Diablo jedničku, vyloženě. Oh-oh. Šaman! Může normálně samotnout zpátky i toho velkýho. To je ale čuráček. Trojku jsem hrál chvilku. Chci mi říct něco důležitého. Co padnulo novýho? Slabý. Unlucky. Co je tohle za sochu? Anděl Inarius. Je to anděl. Blood will flow. Až zjistí, že Lilith je zpátky, krev poteče proudem. Okay. That's not Linger. Kyovashad lies just ahead. Hlavní oponent Lilith. Sweet. Route's blocked. Cesta je zase zablokovaná. Je zablokovaná tím, že toto je beta přístup. Beta ES přístup. Jsem se dělal chvíli na Asmongolda, mu padnuly dvě legendárky hnedka po sobě. Reálně třeba 20 sekund od sebe. To se mi určitě stane taky, protože má... Streamer lag. Oponent, to byl její starej. Vidíte jo? Chat, dusová největší oponenti jsou dost často X. To je klasický ancient lore. Jo, nedabuje Vin Diesel, čo je, to není opravdu Vin Diesel. Zárek! Jsem si dal perk, když se takhle točím, jak mi to ještě generuje, tu Fury, abych se mohl točit delší dobu. Spin to win! Ten pocit, když vaše první Diablo bylo immortal. Surprise, co je na tom předkvapující. Medicar má speciální drops v chatu? Ne, nemá. Já mám mnohem lepší drops v chatu, chat. Já mám mnohem lepší drops v chatu. Stačí napsat vykřičník drops a dostanete tuhle tu hru for free betu. Moje dropy jsou mnohem lepší. Teď dělej! Dělej! Orka dropnu 2500 korun českých. Kdyby Lukáš a Benjo se dnes ovládali svoji kreditku, jak bych byl moc šťastný. Lukáš už šel určitě spát, ten už donovat nebude. Ohledně, ale je možný, že přijde ještě někdo. Komu? Je možný, že přijde někdo. Komu říkáme V.O.D. Pokud to je výška jako prase, vole, to jumpoval, vole. Víkendový, opilý, donátor. Někdo takovej se nedá předpovídat. Někdo takovej se nedá ovládat, nedá se zastavit. Nedá se předonatovat. Leda, že by mu zablokovala banka kreditku.
Polar Mrank 1. Čem máme expertízu v Polarmu? Hello. Lucky hit chance, to je kritikál. Tyhle, ta hudba teďko docela ale drandí, kamaráde. Děkuju ti mnohokrát, pane Orka 001 za 2500 korun českých. To vypadá velice dobře. Myslím si, že tvoje šance na top dono package klidného nočního Diablo grindu jsou celkem slušný. Hardcore Koroptev, dík za 201 korunu. Čau, nazdaj, jak to jde, ahoj. Ale jak říkám, je pátek. Bude sobota prostě ráno. Ještě teď budeme grindit na level 25, pokud to nekrešne. Je možný, že přijde VOD. Event join, karavan pod útokem. Aha. Dostal hodně rychle, šestkový idiot. Mám pomoc slečně. Lookout na co? Aha, musíme to udržet minutu 13 sekund. A nesmí zabít jeho. Za chvíli budu mít level. A ten level bude... teď. Boom. Neleste k tomu karavanu, honiči. Jebe, už do toho bije. Vymlatí ten karaván! To není fér. Chce rozjebat toho šamana, to tak, že hned. Dobrý, ten karaván vypadá, že ještě něco málo vydrží. Ještě máme plus 13 sekund. Počúvaj, ty kokot! Odejdi. Ty vole, tohle bylo docela těsný. Ježíš, ještě sněžnej pič, spíjí se kolik má HPček. Dobrý, hotovo. Dobrý event, ty vole, dal jsem u něj level a doslova mám skoro půlku, ty vole, na další level. To bylo worth it, ne? Plus 35 obol, to je ta prémiová měna, ale co dělá? Oboli z Curiosity vendoři. To zní dobře, jsem teďko curious, co by mi to mohlo dát. Chat, co vylevlíme? Točku. To je málo. Jsem víkendový i opilý, ale nemám peníze a Grlule je top dono package i za účast pleading potržítko face. Bohužel. Berserkering. Dává 25% damage a 15% movement speed. Bleed. Co takhle tady? Co je tady ještě ve spinu? Bleeding damage spin. Potom co používáš Vilvet aspoň 2 sekundy, dává o 30% více damage, dokud není zrušen. OK. A tady se damage zvýší jenom o jednu tu. O jedna, to je docela málo. Basic skilly dávají 5% fury, když používáš two-handed zbraně. Dám si tohle z toho, že když už se točím, tak ať se točím 2 sekundy, dá dál. Dva krátký meče. Počkej, nebyla tady velká truhla. Nebyla tady vyloženě velká truhla. Kam šla? Oni mi ukradli. Z ní byly ty meče. OK, dobrý, cool. Už jsem si myslel, že mě okradli, protože jsem se tady moc dlouho díval na ability. To by byl pěkný trapas. Lamer, dík za 33. Musím nabít Fury, ať to potom, ať se to točí.
Seymour, dík za 30, děkuju ti, jsem víkendový opilej divák. To je v pořádku, ty vypadáš jako rozumnej víkendový opilej divák. S tebou to bude ještě v pohodě. Kdyby se to otevřel, jak už by padnula první legendárka. Čet, ale vzhledem k tomu, jak rychle tady levluju, tak by podle mě stejně ta legendárka dlouho nevydržela v mojí rotaci. Bych z ní neměl radost, protože bych ji musel brzo vyměnit. Musíme počkat aspoň až na level 10, než padne první legendary. Jsem víkendový trýzvý divák. Keď budeš trýzvý, dobré? Ty kokot skurvený. Čau. Ty král, podívej se na jeho epickou zbroj. Tenhle frajer je ripped. Máte tu něco, přátelé? Co pak se děje? Aby si vstoupil do Kyovashadu, musíš dělat cleansing rituál. Je to jenom gesto, bezvýznamný. Ale některý to uklidňuje. I've tried for years to get Lorath to do the ritual. Fine, but this one stays. I'll meet you inside. Prostě ho nechte projít, starou už to nechce. Take a piece of holy cedar wood from the shrine and inscribe it with the sin which troubles you. Aha. Then cast it. Musíme vzít tohle a musíme tu dát hřích, který mě sužuje. Chat. Jaký hřích mě sužuje? Strach, hněv, pýcha, anebo chamtivost? Kurva. Do prdele, proč z těch 7 smrtelných hříchů jsem dal ty vole jenom 4, ale i tak je tam chamtivost. Greed. Jdu tam dát. Cleansing rituál, už můžu projít. You must feel as though a great weight has been lifted from you. Cítím se skvěle. Welcome to Kyovashad. Vítej v Kyovashadu. To je 13 expo suite. 7 ze 7 Rite of Passage. Tutoriál ukončen. Priority questy. Okay. So, what did you write on that piece of wood? Something about greed or gluttony, perhaps? Ne, obžerství ne, a už vůbec ne, obžerství. Obžerství ani chamtivost. Kůň, ty snad někam jedeš? I'm off to the dry steps in search of that pale man from your vision. I must know what part he plays in all this. But first, I need you to retrieve something of mine while I finish my negotiations. Půjď a vyjednávání. The merchant in the center of the city has it. Just tell him I sent you. Potřeba, aby si mi došel pro balíček. Svině jsem snad PPLko. Cracked hooves, sway back, cloudy eyes. This poor thing is practically crumbling. Tak, tady je kovář, tady je merchant. Kovář, zivek blacksmith. Jo, tady můžeš udělat salvage. Tím pádem z nich získáš. Hail to the king, baby. Iron Chunk a Transmog se tím odemkne, takže můžeš to. You can take what's left. Já bych to radši prodal, protože já nevím, jestli na co mi tady teďko bude potřeba. Všechno to, na co budu potřebovat ty crafting materiály. Poslal mě Lorath. So the old man's finally decided to buy it back. Knowing him, he didn't mention coin, did he? Jako tak znám, nezmínil mince, že? Cože? Já to musím koupit. Weapon, you will need to pay. Jak jako musím platit? Jeho polearm. Nebo jak by někteří řekli polearm. 20 goldů. Mám u sebe 5500. Hlavně jak budeš mít legendárku, taky když ji nebudeš už potřebovat, si nech na upgrade jiný. Jasné. Koupeno. The old man sold me this too. He said he didn't need it anymore, but
I think he'd want it back all the same. No charge. Tohle je zdarma, divný amulet. Aha. Quest. Starý amulet. Unikátního designu. Možná to byl badge oficíra. OK, můžu tady prodat svoje věci? Prosím. Fair trade. Oh, jo. Penízky cinkaj. Má pěkný sračky. Co tady má armor? Proč mají tak trash věci? OK, kalhoty jsou docela dobrý, ale 5 klíště za ně nedám. Kdo je tu dál? Tady je healer. Fountain of oil on my hand that more injured each day. Lidka mě tady vyléčí zdarma. Proč tady přijde na ulici ke mně žebrák? Já mu nemůžu ani zdát, ale můžu přesně přeběhnout. Já on jenom zaril hlavu tady do země. Waypoint, nice. Tyko se můžu portit, když zmáčknu potom téčko. Je to ještě zamčený. Teď si budu dělat amulety, tamhle je transmog skříň. Fast travel. Děkuju ti. Jsem si nepřečetl zbytek tutoriálu do hajzlu, jsem koko. Maiden kodík za 5 darovaných sabošů, děkuju. Pětry kodík za 42, domovní kodík za 35, Zuma dík za 23, Euforii dík za 2, čus, jak vypadá Diablo. Vizuálně, atmosférou. A hudbou se mi to zatím dost líbí. Já jsem fakt na začátku. Víš, proč jsou archeologové nejčastěji ženy? Něco, něco vytahujou starý sračky, něco, něco XDDD. Apologies. Omlouvám se, jsi musel platit za moji zbraň. To jsem zapomněl zmínit. What is it? The mark of the Haradrim. An ancient order of scholars and mages. Sworn to protect sanctuary from demons. Mágové a učedníci, kteří chrání tento svět sanctuary. There is another Haradrim. Donan. Donan! Knowledge about demons is equal. A s ním je bratr Conan a Onan. Já mám doslova v Diablu 4 je postava Donan. To jsem já ho dabuju učet. You should seek him out in Skosglen. But don't forget about the cathedral. They'll be expecting you, and they might prove to be useful allies too. Jeho evoluce je top Donan, to jeho bratránek. I'm going to the dry steps to find out who that pale man is. Join me when you can, just be careful. Your ties to Lilith, the visions you see. You are the key to finding her and stopping whatever she has planned. Tak jsem si pojmenoval postou Steragdary. A co jako? Bylo to funny ještě před hodinou. Sometimes our paths in life are set to collide. We just don't know it. Whether it is by accident or fate's hand, there is nothing we can do about it. Kdo dabuje tohle borce, mi hrozně povědomej. Vin Diesel. Lost in the storm. Fed the blood of Lilith. Saved by a lone monk. Ty možná hraješ za postavu jménem Steragdary a Steragdary si tohle prožil i RL. V Německu? By what? Destiny? Or some greater power pulling the strings? I did not know. Ta mrkev v tom kotlíku. But at the time, I thought I had the chance to protect humanity from the daughter of hatred. Je, Salieri, vítám vás. The Wanderer's connection to her gave me hope. Imagine that. Díky Maidenko za saba pro Kesedriana. Tak, mapa světa. Ok, jsem jistý. Téčkem je Town Portal, tím se vrátíš do nejbližšího kapitalu. Co ti jebe? Fractured Peaks. Kampaň Quest. Level 1+. Toto nemůže být progresováno v této verzi hry. No! Toto nemůže být progresováno v této verzi hry. Kekistán je tady. Level 40, Haverzan, level 30, 35. Ok, to je pěkně cool. That's pretty cool. Kampaňový quest level 7, běž do katedrály světla.
Aha, vítejte v betě. Securni si pre-order bonus nyní, 6.6.2023. V betě budeš schopný levelat až levelu 25 a explornout příběh Fractured Peaks. Ne, nemyslím si. Já dostal legendu, ne, to není legendárka, to je žlutý, to je rare. Plus 39 armor, poison resist, cold resist, plus 4 dex. Kamo, dex build? Děláš si prdel, kamo, jsem barbar. Proč ti hází priority, ty nemáš koupený? Jak teďko borci úplně si říkají, co? Já myslím, že ta beta doslova jde hrát jenom když to máš předobjednaný a mě tady vyskočí nabídka na pre-order, ty vole, když hraju closed betu. No, no, chat. Jak jsem říkal, hele, někdo má i klíč, ty vole, na to, abys tam dostal bez toho, aby to měl pre-ordernutý. Já to nemám koupený, protože my na to budeme dostávat přímo klíče, ale až když to vyjde, teď ještě ne. Takže to nemám předobjednaný, ale i tak to hraju. Pěkné boty. Za 300 je klíč na G2A. Tu jak to je docela jako vojeb, no. Už tady je vykřičník. Kundomila? Cože? Zdá se, že jsi concerned. Yes, well, Bozan has yet to return from delivering our tithing demands to Menistad. Perhaps you could sweep the roads and see what's taking him so long. The cathedral must receive its dues. Pre-order Diablo Premium Battle Pass skip. Jsi si vážně myslel, že Diablo se vrátí po 10 letech a nebude mít Battle Pass? Ale tady je si level 10 cápek. Pěkný gír. Chat, doslova ty vole. Jasně, že bude mít něco jako Battle Pass, aby se tam furt dalo něco grindit, vyloženě ty vole Diablo, prostě je OG grindovací RPG, ty vole hra. Čak už i Vovko má Battle Pass, no jasně, že jo. Chat, vyloženě chápete, že v roce 2023 potřebujete prostě ten dopamin a ten endorfin z hráčů ždímat jakýmakoliv prostředkama, ať už to gamba, lootboxy, Battle Passy, jakmile neprogresuješ jednou za 15 minut, tak vyloženě prostě ztratí hráči pozornost. Kde je konec té bety? Nevím, ale max level je 25, takže máme ještě co dělat. Ty vole, tady je zavřeli doklady! It was only an apple, ukradl jsem jenom jablko. Kámo, sorry, ale jsi zavřený v kládě. Co se ti stalo s očima? Fayette, a damned snake. She keeps them on a chain around her. Vydloubala mi oči a má je na krku teďko. Damn her. And I hope she burns for what I've had to watch. Hail to the king, baby. To je celkem brutální, bohužel ti nemohu pomoct. Takhle končí lidi, co ti poslali peníze. Chat! Proč by je někdo zavíral doklady, takhle končí lidi, kteří omrknuli celý stream bez odeslání donatů. Super, ale nevím, proč můj opiátový receptor mu musí být stimulovaný pojmem artificiální částky v digitální hře. Protože jsme opice. Tady nějaký event. Co to je za kozomrdy? Ice Clan. Pojď to rozkočit, baby. Ty vole, viděl jsi, jak jsem ho rozpůlil, ty detaily během toho likvidování jsou šťavnatý v té čtyřce. Čiže, co říká mimochodem Oldřich na Diablo 4 zatím? Ten na to má určitě nejvíc relevantní názor ze všech streamerů. Je to pěkně brutální, no, jako ty detaily, jak tam třeba projdeš toho koně a rozerve ho to, to je jako, to je, damn. Mít přebytečný 2K, jak si to koupím. O, 70Dček je dost, no, jako to prémiová cena, no. Na druhou stranu, jakoby Diablo, když tě baví, tak to je prostě na několik desítek hodin, abys to dohrál všechno. A to se baví jenom o příběhu, takže reálně asi jako ta hodnota se vrátí. Jak na tom performance, spadlo to už dneska. Spadlo ale kvůli připojení serveru, ne kvůli tomu, že by ta hra nebyla optimalizovaná. Jinak to běží na 120, celkem v pohodě.
Bratr dostal kód do bety v KFCčku v Americe. To je dobrý, ne? Insatiable hunger. Sejmi animáky, než je stihne posednout. To se je easy peasy na farmím level aspoň. Lidi ty kódy prodávají na eBay, jo. Nemusíš tu rumi přeobjednat na to, aby se dostal do téhle uzavřený bety, no. Ten kód se dá koupit. Na druhou stranu doslova příští víkend to bude otevřený pro všechny. Takže to je otázka, proč to platit teď, ale že bys byl fakt nedočkavý. Jestli jsi tak nedočkavý, jak už to pravděpodobně máš stejně předobjednaný. Ty kurvo! Stihla jednoho vysát. To je uzavřený jak svině, když to lidi prodávají na netu. Co? Co to jako mění na tom, že to, co to jako mění na tom, že to je close beta? Já jsem zmražený! Jsem frozen! Pojď, ještě 7 sekund. DJ, spin that shit. Dobrý, mám to. Ty kurvičko. Teď chcípneš prostě, rozumíš? To prdele. Easy. Dobrý event, bavil jsem se. Chat, sledujte, legendárka za 3, 2, 1. Kurva, aspoň mám oboli. Oboli na rukou. Možná aj mozoli. Z častého hraní a masturbace nad Diablem 4. Skoro tam byla, už jsem ji viděl, za chvilku tam bude. Příští česta. Ram byl stejně mrtvej, tak možná příští. Čoboli, chat, já neutuju čoboli. Plus 14 síla, damn, kámo, podívej se, kolik mám síly díky tomu. Diablo 6, Poggers, co? Co je to Diablo? Je to Diablo IV, což se čte jako 4. Muselo by to být Diablo VI, aby to bylo Diablo 6, OK? Kulíšku, dík za 10 měsíců, Speedy, dík za 22, Necikun, děkuji ti za 9 měsíců, Ashi, dík za 28. Je to i na Android nebo jenom iOS? Diablo Immortal? Pán má poison. Pán má poison. Pin activity. To kolik dává ten pičus? Jsem si nedal ten novej point. Tvě, kdyby hrál Rogunu. Chat! To není legendárka, ale je to žlutý. To je dobrý. Tak, co je novýho? Já už mám další sloty? Kurva, proč to neřekl hned? Jo, to je na stůn. Další damage 36. Rank upni si normálku. Rank upni si basic útok, ať to jde nahoru pořádně. Dej si toho berserkra. Kurva, co jsem měl, no. Kde byl ten berserker? To byl tady, ne? Critical strike. Dává berserk. Nevá, další level to tam už určitě prdnu a nezapomenu na to chat. Shirley. Tak. Podívej se, jak dobrý to je. Vagabond Rare Pants.
plus 94 armor. Když jsi zraněný, potion dává ještě 30% navíc. 3 willpower, 2x thorns, 4 dexterity. Krása, čum, jak jsem absolutně ripnutý s tímhle páskem. Vypadám jak Johnny Cena, když jsi šel pro pás z WWE. Hail to the king, baby. Ty vole, podle mě mi Lukáš říkal, že hrál Diablo 2, když byl na vejšce nebo něco. Podle mě reálně zoomeři sem chodí a říkají, ha, proč ta hra něco, co má doslova kameru z vrchu a mlátíš tam idioty? To se to jako lidi ještě baví v roce 2023. Lukáš, když si pustil stream, tak si určitě říkal, pánečku, jo, to je ono, to je diablíčko, kamaráde, jo, jo, kamaráde, to je ono, to je páska. Pořádně se tady pofarmím. Co je tohle to modrý? Side quest. Proskoumej cestu do Monk Boazan. Monk? Mad Monk? Už nikdy neříkej slovo pářka, děkuju. Co pak máš o štvetě, když řeknu slovo pářka? Štvetě, když řeknu slovo smažba, když řeknu slovo gameska. Kolikrát s ním jde províc interakce s tím mrtvým vesničanem, kurva. Z něj furt něco padá. Kmo to je jako bugnutej, nebo? What the fuck? Včera mám pocit, že to takhle by to nemělo fungovat. Každá ta mrtvola šla lootnout jenom jednou. Jo, čau, tady Vojtěch, dnes si ukážeme Infinite Money Glitch, co jsem odemknul v betě. Škoda, že z něj nemení šance, že by padnula třeba nějaká modrá věc nebo žlutá, ty vole, to bych tady stál dlouho. Taký plný inventář tady, ty vole. Thank you. Jo, docela dobrý. Já jdu domů to prodat. Přefarmen již, ty vole, na začátku. Klasicky jsem našel Legendary Goldstein Money Exploit. Kamil Koty, dík za 8, Kalipo, dík za 5 bitů, čau. Brutus je tady. Songs, ty jak procházejí další hráči skrze portíček, to je moc hezké. To není bug, to je feature. OK. Anything else? Ako moc jsem nevěděl, mám akorát 11 litrů. Wow, to je krásná dvouručka. Tu musím mít. Hail to the king, baby. Vydělal jsem se na ní, tak si ji zasloužím. Not while I'm in town. Skvělý, já za mojí skvělou zbraň mi dal doslova jenom 2 kila. To je ale pičus. Kubajzík za 29 měsíců, děkuju. Jsem zpět. A mám novou sekačku, kde mi lidi. Kritikál za 130, nice. Jsem tak silný. Počkej moment, že to furt funguje. Lol, ono to furt funguje. Zajímavé.
Už to nebudu dělat, ať mi nedají ban za abuse. Nearby player bonus, 5% bonusový XP, když jsi blízko hráče. Počkej, on mi ale vyvraždí všechny. Zmrde. Takovej jump. Killsick Plateu, level 8. Tam byl 20 enemák, viděl jsi to, tam byl level 20 enemy. Cyrilina. Kámo, tak na to mrdám. Mizím. Toho nemám šanci zabít, ten mě prostě rozjebe. Ten by mě znemožnil. Z něj padne legendárka. A to by kurva měla. OK, paní Icelastová. Možná přestat být tolik horny by pomohlo. Padne 100% legendárka. Čili jediný, co padne, bude 100% kosa na kámen v moment, kdybych na tak silnýho enemáka šel. Hail to the king, baby. Tak co je vedlejší quest? Je tu něco? Hail to the king, baby. Cracks of Ill Wind. Monty, dík za 29, Strado, dík za 5 měsíců. Howdy. Jdu se mrknout po sej semhle například. Ahojda! Maraudeři, proč jsou celý nazí? Aha, oni mají rudý roby. Volkodlak! Kam oni si říkali, hej, tohle je čtvrtý Diablo, jak napíšeme vlkodlak? Aby to znělo exoticky. Já nevím, dej tam volkodlak třeba. To bude funny. Let's go! Šum, jaký jsem Beyblade. Jsem frajer. Ještě se tady můžu vyhýlovat po tom, co jsem předvedl tento mistrovský spin. Já prostě jedu Garen build na topu. A žije se mi skvěle díky tomu. No, já mám pocit, že jsem minul jako ty vole tu... Já jsem jako minul tu vedlejší misi. Jsem úplně mimo tu modrou zónu. Co to kurva je? Fantom? Takže teď už mě jebou i duchové, jo? No tak to je pěkný. To je kurva pěkný. Menestat, level 8, to je další vesnička. Jo. Tak, waypoint by byl. I saw eyes in the darkness of the forest before I reached town. Glowing eyes. I've never been so terrified. Svítící oči. Tady je spousta mrtvol, to je, abych měl co grindit. Lilith will be pleased. Hezký, ale ne pro mě. Ty má vyloženě jenom jeden šedivý meč. Teď si můžeš posadit na židli a počilovat ve vesnici. More injured each day. To je jaký vedlejší questík? Co pak pod peníze dobře utraceny? An arrangement I made went awry and I was extorted by the ruffian Laskus for protection. He's camped somewhere near the pass. Zaplatil jsem zmrdovi za ochranu. Ukradl mi gemstony. OK, rozumím. Má bandický kemp někde. Viděl jsi, jaký rol udělal ta Roguna. Má by někde tady, jo? To by bylo dobrý nejdřív udělat ty vole ten quest vedlejší. S tím průchodem, ne? Jsem to chtěl vzít na dalším levelu.
měl tu šanci na toho berserkra vlastně. To bylo dobrý pak ale vzít další to, nějakou abilitu, protože mám 4 volné sloty. Tak ať tady nejedu. Ať tady nejedu 2 tlačítka zbytečně. Když můžu ukázat mnohem větší sílu. Bone Captain. Tady někde bude ten questíček. Shirley. To je ono. Čau, to dělá se mi zlé z té webky na jiné straně. No tak sorry, no ale to je zrovna ta strana, kde nic není. Můžu jít dát akorát doleva dolů, tady lej, může být. Já to ochladím. Fuuuuj! Atone thy darkest sins. Cítíš zvláštní... Cítíš... zvláštní pocit. Je kdyby nějaká mystická věc zírala přímo do tvé duše. Včera jsem dokončil hlavní linku Kingdom Come. Ty jsi Bozan, ten mnich? Indeed I am. My god turned on me, tried to choke the life out of me. All I could do before I lost consciousness was go over the cliff. I need to return to Kyovashad and request a night escort. Please take the tithing demands to the merchant lord Talgun in Menestad. Tithing demands. Komu to mám donést? Frajerovi tady, OK. Do toho městečka, který jsem zrovna objevil. To znám portnu, já jsem zíš línej. Later, bitch. Nanosekunda, dík za novýho Prime Slaboše. Ginger, dík za 8, Monty, dík za 29. Nevím, jestli dohraju kontraband, asi bych měl. Kde je ten, komu to mám donést? To je, kdyby byl v úplně jináčí části města. Hail to the king, baby. Hail to the king, baby. Ty vole, mě to portnulo. Já myslím, že mě to portne do toho novýho malýho městečka. Mě to portnulo do toho velkýho. Hail to the king, baby. Jak si vybíráš, do kterého ti to bude portit? Pan Skandál, dík za 29, Kicksmer, dík za 3, čau. Dohrál si Forspoken. Jo. Dobrý, sám nemůžu. Povězte mi víc, chat. Povězte mi víc o tom, jak jsem dohrál 4A videohru Forspoken. I'm so very grateful. I will need to make the necessary arrangements. Please, excuse me. How did this happen? Plus 20 reputace. Nice, 1000 expu. Co mi to padlo? Salvage. Of course. Dva žilnatý krystaly. Tak, co dalšího tady je? Dungeon level 8, Forbidden City. Jdu tam a jdu tam okamžitě. Co to je tady? Co je Stable Master? Můžeš mít ikoně? V betě asi ne, co? Tady musím běžet všude pěšky. Počkej, tady je nějaký challenge. Event teda. By mělo dát 9 a budu si moct dát ten adrenalin. Superior leather. Je tu někdo? Debejt. Duše. Do you need my aid? Dark all around. Why did mother go? I'm
don't want to be alone. Eskortuj duši zpátky ke svým milovaným. Mastery, když najde své milované předtím, než vyprší čas. Záleží na něm, ne? Co já s tím mám co společného? On to hledá. Ok, tohle nebyl on, to je doslova Skeleton Captain. Hledej dál, hledej dál! Tak, two-handed mastery. I'm low on fury. A jest, to bude on. Určitě. Já se zvedím, že to bude až třetí mrtvola, vždycky to je až třetí. Skvělý, už jsem dojebal time limit, takže už to nemám na master splnění. Jsem noob chat, můžete se mi smát teď. Hotovo? Pěkná sekerka. Elko? No, no, já jsem měl řezat rychlejš, aby on se mohl pohybovat rychlejš. To je ale hezká sekera. Pardon. Okej, okay, to beru. Tak, co nová abilita? Já jsem chtěl ten adrenalin, že, chat? Critical strikey dávají berserk na 1,5 sekundy. Berserkering. To měl být nový emotikon, to je, že přepne ty vole mojí postavě a začne být super rychlá. Co to slyším? Já jsem řekl doslova jenom berserkering, ale se spawne prostě Ardis. To by vysvětlil něco. Oh. Altar of Lilith schovaný. Síla zvýšená o 2 pro všechny charaktery na tomto realmu. To beru, to je dobrý. Zrovna síla je pro Berserkra, teda pro Barbara mého. Perfektní stav. Kde je ten vstup do toho Dungu? Čet, jaká je šance, že mi padne moje legendárka na konci, když projdu celý tento první dungeon? Forbidden City, to vypadá příjemně ten vstup, vidíš? Je tohle jako hezky tohle pulzuje, to pěkně žilnatý. 0%? Čet, já si myslím, že to může být i víc procent. Hail to the king, baby. Vity, dík za 42 měsíců. Let's go. Cesta krve. Příjemný místo. Já si myslím, že tady určitě bude něco dobrýho. Tady mi padne epická kořist. Fialová věc prostě pro mě, přímo do ruky. Blizzard ví, jaký charakter hraješ, takže ti vždycky budou dropovat věci na ostatní klasy. Jo, ale tohle je beta, tady bude určitě zvýšený drop rate, aby tě nabejtili na plnou hru. Co to je za zmrda? Revenant! Krve žíznivý. Už mají všichni zvýšený životy. Vampiry, on se ještě po mně healuje.
Ty idiot. Tady by neměl být fialový, jenom žlutá, potom je oranžová. Oranžová je legendárka, no. Víš, co pulzuje žil na tý? Moje čelo, když mám vztek, že si posral event. Če tak sorry, no. To děcku se strašně flákalo. Luke! Dveře byly otevřeny. Ano, magický luk je přesně na moji postavu. Už mi padají věci, které nejsou na moji postavu. A je to tady, vole. Přesto se dá hrát Diablo. Přes Battle.net klasicky. Taky to jakoby je to... Je to... Blizzard hra. To je Kingdom Come? To je Kingdom Come? Je Kingdom Come bylo realistický. Funkstorm. Škoda, že Diablo 4 zatím není na Mac OS. Už by si hrál hry na Macu. Ancient Totem jde zničit, to je něco jako Metin. This might very well be my last journal. 3K expu za Forbidden City záznam. Lore, spim. Ho, teď jsem se dobře rozjel. Taky jsem tam málem chcípnul. Slam čupí u toho totemu ten sráč. Dobrý, uklizeno. Teď jsem vynechal odbočku. Netočí se mu z toho hlava. Je možný, že zatočí. Možná se mu točí celý svět. Garen Rework vypadá fakt dobře. Riot to dokázali. Sleduj tohle. Zabij 15 monster za 3 sekundy. Už to začíná. Už to začíná diablovatět. Za chvíli tam bude zabij 50 monster za 2 vteřiny. A i tak to půjde udělat. Extra damage vulnerable enemákům. Čet! Kde je v tomhle tom dungeonu ta legendárka pro mě? Kde je ta legendary sekera? Někde se tady určitě schovává. Už se nelevluje tak rychle, jak na začátku, ale jsem teprve level 10. 25 bude na chvilku. BAM! Level 10, baby. Let's go. Item upgrading, jo. Weapon upgrade unlock. Tiny healing potion upgrade unlock. Aha. Hail to the king, baby. Bonus s Verokou. Aha. Jak moc se inventář řeší od Diabla 2 nebo 3? To já nevím, se ptáš na toho špatného. Ptáš se toho špatného. 0-0, BDG. Če, doslova je víkend, chápete? Vyloženě spát o půlnoci, když je venku Diablo 4 a je pátek, děláte si prdel. Ty vole, 56 damage. Okej, co si teďko odemkneme, če? Čekaj, je něco novýho. Defensive skills. Kámo, to je zdušný strom. Obranné schopnosti. Ground stomp. Smashneš a dáš tím pádem stuníček. Maximální životy navíc. Rallying cry. Bariéra 50%. Tauntní nemáky okolo sebe.
Dupnutí zní docela dobře. Skill assigned. OK. Ta cooldown je kurva dlouhej. Já nemusím spát, protože zítra mám noční, takže můžu prospat celý den. Přesně. Když to hráč vyjde plná verze? Nevím, možná. Možná, ale jedině, že bych dal třeba 16-hodinový stream a udělal pořádný grind. Kolik potřebuji expo na další level? 40 tisíc! To budu grindit do zítra. Dneska večer jsem u Checklouda. To je pravda, dneska večer musím dorazit k Checkloudovi na stream. Boom, dupnutí a slammer. Musím si vylepšit ty elixíry, se bude hodit hodně. Chceš vy... Jo! Jo! Žlutá Claymora! Jo! Plus 28 damage, 7 damage slow enemákům, plus 4 do všech statů. Jo! Rare two-handed. To je dobrý. Streamer luck, chat. Streamerský štěstí. To je klasika. Hail to the king, baby. Jsem se vrátil zpátky, kurva. What the f***? Wow. OK. To je dobrá sranda. Attack speed increased a castíš ještě píčovinky. Dělá Whirlwind taky ty šípy. Jo. Klikl jsem na reagujte a dal jsem nadšení. To byste měli. Lightning resist, shadow resist. Dobrý, mám jeden prstýnek, sice šedej, ale lepší než mít hovno na ruce, že? Revenant, dík za 26 měsíců, Alešu, dík za 40. Mám všichni zvýšený životy. Če, já tuhle stupetu nebudu hrát až na level 25 a nejsem actually addicted na téhle videohře. Ani nebudu hrát plnou hru, až to vyjde 6. června. Mně nepřijde, že tohle by byla jako jedna z her, kde bych díky tomu, že jsem vyloženě vyrůstal na RPGčkách a first person střílečkách, jsou to moje dva nejoblíbenější žánry, že bych byl jakkoliv addicted na tomhle. No, plus 93 armor. Až tohle vyjde, tak prostě tady nebudu grindit finální level. Co dokážu kontrolovat. Banshee. Ty vole, zlatá Alberda, já se poseru, vole. To se mi, jestli bude silnější než tenhle ten meč ještě, no tak už mi jedno. Ona je lepší. Lidi jsou srdcky, prve provokujou barmanku, ze jí rozbijou drsku a když jemu rekne spojit ven, je posranej. Plus 6 do všech statů. God damn! Leošku, dík za stovečku. Lidi jsou sračky, provokujou barmanku, že jí rozbijou držku a když jí řekneš ven, pojď ven, tak je posranej.
Chápu, jsi víkendový opilý divák, hele, svět je nespravedlivý, tady se na chviličku můžeš podívat, jak mě spravedlivě padá loot v Diablu 4 a uklidnit se na chvilku. Jsem zvedal na tu figurku Leona z Collector's Edition, to bude stejná jako byla v Resident Evil 8, dvojce remakeu i trojce remakeu, to bude prostě na podstavci. Podobným ze stejného materiálu, stejná vejška. Já tady mám Chrisa i Leona, takže si k tomu ještě přidám druhýho Leona. Jako fakt bych chtěl sehnat tu Jill, ale ta kolektorka té trojky jí bylo hrozně málo a do republiky se prakticky nedostali. A stála si 7 táců. Teďko jakoby u přeprodejců jsem koukal, že ta kolektorka je asi za 10 táců nebo to a já bych jako doslova tyhle za 10 litrů jako jednu prostě jednu sošku Jill, tyhle se mi nechce dávat. Ty bych se radši praštil přes kapsu, koupil si to panorama, kde je Leon a Claire od Prime One, dal to vedle Doom Slayera, měl to na 80 centiáků, ty vole, dal za to vole 70 táců. Ze 10 klacků si zaplatíš kurvu. To je lákavá alternativa pro mě zrovna. Svojeho hnědou bundou je jenom tahle stá. No, oficiálně asi jo, no. Tyba, já si říkám normálně tohle z toho prostě Diablové, tady grindíček, to je úplně optimální na media share, že jo? Deset klacků, myslíš 25 krocanů? Ne, nemyslím. Ne, opravdu nemyslím. OK, chat, ale musím si dát nějaký, OK, chat. Musím si dát ale nějaký pravidla, jo? Ty máš figurku Chrisa z RE5? Ne, z osmičky, Quillage byla kolektorka. Musím si dát nějaký pravidla, jo?